máme dneska na dvě Tesly s Michalem, protože si chceme koupit, vole. Jsem slyšel, že se teď vybírá na Tesly, kámo. Čau, oni vidí tady. To je na prd tohle, vole. Co, vidí? Tady jsou všude monitory. Počkej, počkej. Vy ty slaví, jde za něj, na opak! Do píči, kurva, vole. Jsem ty dostal na kurva, ty šura. Do prdele, vole. To je koko. Seru na to, vole. Co to bylo, vole. Co jsem ti říkal, že to máš na opak, kámo. Jau, vole.